Zdravím vás, dámy a pánové, u nového videa. Já vím, že teď delší dobu něco nevycházelo, omlouvám se, ale měl jsem teďka v rodině menší problémy, při kterých prostě nešlo natáčet, okej, nebyla na to nálada a už vůbec na nějaké nervy s nějakým stříháním nebo něco, takže se fakt omlouvám, poslední dobou se toho děje opravdu hodně, už mě to taky začíná štvát, ale prostě ten nahoře si řekl, že teď mi to prostě hold skurí, takže bohužel. Každopádně, dámy a pánové, to ale neznamená, že úplně končíme, protože, jak jistě víte, tak já tyhle ty videa tvořím pro zábavu, mě to velice baví, takže budou vycházet i nadále. No a to je samozřejmě otázka, jestli vůbec skončíme, co budeme točit dál a tak dále, už to známe. Na to se dneska samozřejmě spolu podíváme. Každopádně, co jsem chtěl říct, děkuji moc za vaši podporu lidi, akorát se mi zdá, že poslední dobou naše odběratele prostě hold stojou. A právě, jedná se prostě o to, že teďka ten kanál není úplně aktivní, jsem si toho vědom, sleduju každý den vaše komentáře, sleduju každý den to, co se kolem kanálu děje, i když zrovna nevycházejí videa nebo netočím, furt jsem na příjmu, takže asi tak jenom, ať víte, že prostě, i kdybyste napsali komentář pod rok staré video, tak stejně vám na něho zareaguju. Takže asi tak. Jelikož těch komentářů ještě není tolik, tak si dovolím reagovat na každý, až vás tady bude najednou třeba, já nevím, 200 komentářů, už to bude hodně trošičku těžší. Ale do té doby samozřejmě máme ještě asi úplně čas. Nicméně, co chci říct, je to, že nepřestávám točit, normálně jedeme dál podle starých kolejí. Budu se snažit ty videa upravovat tak, aby už vypadaly trošičku lépe, protože přeci jenom už jsme tady skoro 4 roky a myslím si, že za tu dobu už bychom mohli ukázat, že umíme aj něco víc a já vím, že to v sobě někde mám, ten styl toho střihu, že to umím nakopnout, takže se budu samozřejmě velice snažit. Je tu vizualizaci těch videí nějak vylepšit, ale jak říkám, je to prostě otázka času a když ten čas prostě není, ale to video vyjít musí, tak to video podle toho vypadá, ale já se budu snažit, aby to vypadalo. My se teďka přepneme do studia, kde si ukážeme další podrobnosti, které bych chtěl, aby trošičku dávaly větší smysl a jak by to vypadalo z budoucností našeho kanálu. Dámy a pánové, pohodlně se usadte, dejte si pokud možno něco dobrého k pití, případně k snědku, no a my můžeme začít. Mé jméno je Frajer. Takže nyní se, dámy a pánové, nacházíme v našem YouTube studiu. Tohle je vlastně studio, pokud ještě někdo neví, což myslím si, že víte, pokud máte nějaký kanál, ale pokud ne, YouTube studio prostě slouží k tomu, abyste reagovali na komentáře, kontrolovali je, případně nahlašovali nějaká videa, která poruší vaše autorská práva a podobně a podobně. Sledovali statistiky videí, sledovali statistiky kanálu jako takového, buď to za určitou dobu nebo celou dobu. To se následně ukážeme. My když se sedneme do analýzy, dáme si publikum a dáme si, že tady chceme za od začátku vlastně celou dobu, kdy si se to jmenovala jako celá doba, teď je to od začátku jak kdyby. Jo, vidíte, že fakt jako od toho 1.11.2019, kdy vlastně působím na tomhle kanále, tak my si jdeme tady níž a tohle právě, že je takové to kouzelné procentičko, které jste určitě mohli už vidět ve více videích, hodně se na to apelovalo. A jak můžete vidět, tak když po zaokrouhlení, tak 82% nemá u mě odběr a já to zcela chápu, proto bych to chtěl změnit, aby tohle procento bylo co nejnižší, aby mě úplně nejlépe odebíralo 100%, což je samozřejmě nemožné. A nezažil jsem to ještě u nikoho, ale kdyby tam bylo u těch neodběratelů třeba 20% nebo tak něco, tak už by to bylo přijatelnější, protože přeci jenom já potřebuju teďka získat těch 1000 odběratelů k odemknutí takové jedné maličké funkci, která je taková nepatrná, ale v tvorbě mi to hodně pomůže. Takže vás prosím, pokud nemáte odběr, dejte ho, budu za to moc rád a pomůžete tomuhle kanálu vzkvétat a mě tím pádem aj motivovat tvořit pro vás lepší videa. Takže co se týče odběratelů, je to teda celkem bídný, neříkám nic, jo, a můžu si za to sám, ještě jednou se fakt omlouvám, ale prostě hold, to tak je. A toho času už tolik nebude, takže to budu muset rozplánovat tak, aby alespoň každý týden, fakt pravidelně každý týden třeba ve středu vycházelo videjko, jo. Pokud to tak bude vycházet, přepíše se rozvrh a čau. Každopádně, co chci říct, je samozřejmě přehled jako takový a chtěl bych se teď podívat. Ano, na videa. A my to chceme od začátku. Já když jsem se zpětně díval na moje nejúspěšnější videa, co se týče fakt jako řádu aj tisíců zhlédnutí, tak samozřejmě hashtag na jedny se je vítěz, jako 40,500 zhlédnutí, jako to jsem fakt nečekal, já jsem to tehdy vydal ze srandy, říkám prostě jako, chápeš, uděláme nějakou reakci, uděláme něco takového, že se jak kdyby přidáme k těm ostatním a tohle měl být pravý motiv. Vy jste si pak když tak mohli stáhnout tady to moje video,
uploadnout ho na svůj kanál, to bylo povoleno, ale s tím, že tam přidáte i sebe. Jo, i kdyby tam byla třeba jenom fotka vašeho loga a do pozadí byste nadabovali hashtag na jedny se prostě a to, tak by se to počítalo. Někdo by to zase stál z vašeho kanálu a tak by to šlo dále a my bychom se tam hromadili, ale tu myšlenku bohužel nikdo nepochopil. A tohle video už jsem musel smazat dokonce i z pár kanálů, takže jako bohužel. Druhé nejsledovanější samozřejmě CSGO.net. Toto video, a to se přiznám a ospravedlňujem se, to video vyšlo jako prostě z nudy, já jsem nevěděl, co mám točit a jelikož mě CSGO.net stránka docela štvala, protože jsem tam otevíral bedničky, že jo, a neměl jsem úplně dobrou zkušenost a byl jsem fakt naštvaný za to, že jsem tam projebal ty prachy, tak jsem se rozhodl prostě udělat ze srandy takové videjko, že prostě jako hele, je to podvod a kde si co si. Kdybych dneska věděl, že to bude mít skoro 10 000 zhlédnutí za chvíli, jo, tak si dám fakt záležet, pro boha. To jako, nevím, co se stalo, proč to má tolik, jestli ta stránka je fakt tak populární, že to lidi potřebovali vědět. Měl jsem tam celkem i dobré komentáře, jo, že lidi se tam fakt vyjadřovali k tomu, což za to fakt moc děkuju. Ale kdybych to sakra věděl, tak se k tomu vyjádřím trošičku víc. Trošičku víc, hodně, řekněme. Samozřejmě trailer na Piraty z Karibiku 6, i když všichni víme, že prostě 6 nebude, a když už, tak bez Johnnyho Deppa s jiným názvem filmu, ale to není podstatné. Podstatné je, že prostě jedná se o trailer a bum, 4,5 tisíce, jen to hvizdlo. Bohužel, ty naše minuty ticha jsou fakt dělány s respektem k těm osobám, protože bohužel. Takže tady bych nejradši byl, kdyby jako, je to fajn, že tolik lidí prostě se podívalo na to video, jo, že Libuše Šafránková opravdu skvělá herečka, velice oblíbená mezi fanoušky. Snad se má tam nahoře dobře. A tady k tomu se nebudu vůbec vyjadřovat, protože být šťastný, že na tomhle můžu hrabat zhlédnutí, to je úplně jako, že tuf, jako jo, takže to k tomuhle se vůbec vyjadřovat nebudu. Jo, neberu to jako úspěch, prosím vás. Kdyby se někdo chtěl dole v komentáři nějakým vyjádřit, neberu toto jako úspěch u těchto videí. Beru to jako to, že tady mám prostě kategorii, která se věnuje těmto významným osobám. Děkuji. Pak tady máme ještě samozřejmě Lighthouse, kde jsme vlastně dělali to nebudu reagovat. A ono to bylo zase na tu myšlenku, takže zase jsem se přidal k těm ostatním, dal jsem to na svůj kanál, boom, 2,5 tisíce zhlédnutí skoro, jako jen to hvizdlo. Pak samozřejmě Fizzy Style, jo, a takové. A takhle ty videa prostě, když pojedu dál, tak to furt bylo na jedno a na jedno brdo. A já jsem se chtěl podívat, jaká videa vlastně byla moje nejsledovanější. A můžete vidět, že to jsou tady tyto. Jo. A potom už to šlo tak nějak jakože do kytek. A když už jsem dělal reakce, tak ty byly fakt suprový. A nebo ty songy, které jsem předělával vlastně na Buzz Boosted, případně Nightcore, ty vás hodně baví, jo, celkem. A nebo samozřejmě ten Fradit. No a Fradit samozřejmě je takový, že já když tady otevřu. Tak teď nevím, co se stalo, proč mi to. Nevím, nejde mi to rozkliknout. Každopádně Fradit normálně jede, v popisku videa máte odkaz, pokud máte nějaká memečka, normálně je tam dejte. Jo, pokud máte něco, co je vtipné, co je zábavné, prostě hoďte to tam, no mají, vytvářejte memky, budete za to získávat tu karmu, která tam je vlastně, že jo, nebo tak nějak by to mělo fungovat, protože na Redditu jsem fakt nebyl dlouho. A ten Fradit vlastně slouží něco, jak má Fedipilou Fedit, jo, pak je Herdit, mám taky dojem dokonce, jo. Udělejte to. Udělejte to, dávejte tam memy, budete ve videu, protože na to budu dělat následně reakce. Čím víc tam toho bude, tím líp. Můžete tam dávat i vaše nějaké skvělé playe, třeba ze CSGO, nebo z PUBG, pokud máte, nebo z jakékoliv jiné hry. Když tam nebude copyright song, jo, tak to bude v klidu. Přinejmenším bych ho nějak nahradil jiným songem. Takže pokud umíte vytvářet nějaké memky nebo něco, normálně to tam dávejte. Budou na to znova reakce, chci znova tu sérii oživit, protože ta série byla fakt úžasná a bavila mě. Jo, a pak jsme to nějakým způsobem utli, protože začaly ty reakce a podobně. A já bych teďka chtěl ten kanál trošičku přetvořit a chtěl bych točit jenom třeba 2-3 témata max. Nechci zase mít rozdělaných plno témat, jo, třeba sem tam by vyšlo nějaké jiné téma, ale to by bylo fakt jenom sem tam, jo. Jak třeba teďka, jo, vyšly ty dvě videa po sobě, že hej, tady přestaň, to mě neskutečně baví. A nebo teďka s tím Angelem, vlastně v anglické verzi, český dubbing, anglické titulky.
takže to jsou jenom takové srandy, typu sranda musí být, takže něco tam prostě jakože vyjde. A do toho pak máme takové ty smutnější bohužel momenty, typu vzpomínky, že jo, no a pak samozřejmě klasická videa. Ať už ty moje osobní, tedy frajerovi příběhy nebo případné reakce. To byly dvě vlastně nejvíce používané série a teďka bych chtěl prostě otevřít ten Fradit s tím, že bych točil třeba jenom ty příběhy, že bych natočil nějaký videjko o mně a podobně, co si myslím a takové. Pak by to byly samozřejmě reakce, takže to, na co jste zvyklí u reakčních kanálů, takže topovka. No a pak by byl ten Fradit, což je vlastně taky reakce, ale přímo na určený typ platformy. Jestli se takto můžeme domluvit, bylo by to fakt super, že bych ostatní ty playlisty, co tam mám, bych prostě tam k tomu připsal, že je uzavřeno a už by tam se nic nevydávalo. Jedná se mi o to, že jsem si tak nějak dělal průzkumy z těch videí, dělal jsem si průzkumy z těchto čísel, počítal jsem to tu normálně na papír, jsem si to sepisoval a můžu vám říct, že fakt je něco špatně na tomhle kanále a ta sledovanost výrazně, ale výrazně klesá. Pak je to zase třeba nějaký ten menší hype, pak to zase úplně klesne, já to plně chápu, ale musíme se domluvit nad tím, že bude lepší, když vy sami si vyberete, co by vás bavilo. Takže pokud máte vy přímo vyloženě nějaký návrh a víte, že by to fungovalo, že by vás to bavilo a že bych to zvládl, napište mi do komentářů, co bych měl točit. Třeba u hodnocení kanálu, které mimochodem nevyšlo teďka, a to z jednoho prostého důvodu, z rodinných důvodů, já jsem fakt nemohl točit, a teďka tenhle ten měsíc nevyjde taky žádné hodnocení. Je to zase kvůli školy, protože jak jistě víte, tak jdu na další pokus maturity, tentokrát poslední, protože jsem prostě hňup na angličtinu, sorry jako. A to jsou vlastně dva měsíce, kdy jsem byl jeden měsíc úplně ve stresu a druhý měsíc, což je teďka, budu vlastně úplně v nervech kvůli zkoušce. Takže další hodnocení kanálu, pokud všechno půjde podle plánu a bude to všechno OK, by mělo být normálně toho v květnu, ten poslední den v květnu. A přemýšlím, že udělám takový speciál za ty dva chybějící díly, takže co samozřejmě to bude za hodnocení, to nechám čistě na vás, protože to hodnocení bude mít jak kdyby část první a část druhou. Jedna část vyjde ráno třeba v 7-8 hodin a druhá část vyjde odpoledne třeba ve 2-3 hodiny, bude to prostě jak kdyby první a druhá část. A bude to speciál jakoby za ten předešlý. Takže za ty předešlé dvě, které nevyšly, samozřejmě asi rozumíme. Takže to jenom takhle krátce k tomu. Měl jsem to teď celkem hodně těžký, ok? Měl jsem to hodně těžký, už prostě jsem toho začínal mít plné zuby. A pak jsem si prostě jako takhle sedl k tomu kompu a říkám, musím se podívat, jak jsme na tom číselně, co ty lidi bavilo, co je naopak vůbec nebavilo, co bychom měli vyškrtnout. Já už v tom mám tak nějak jasno, takže to zkusíme. Ale pokud vy máte nějaký nápad, co bych měl točit, nebo jak bych měl točit, cokoliv, já snesu každou kritiku, pro mě je to pomoc. Napište mi to do komentářů, fakt, nezlobte se, i kdyby to byly třeba jenom srdíčka nebo něco, potřebujeme i vylepšit ten YouTubeový algoritmus a já za to budu nesmírně rád. Jo, já když si prostě kliknu na svůj kanál, to teda vykřížkuju. A dáme si videa teda, ať to vidíme přesně. Tak já jsem od určité náhledovky, jo, tady vlastně to za mě bylo asi jedno z nejlepších videí, ale bohužel k jakému tématu, sorry. Tak jsem začal dávat takové ty zelené rámečky kolem náhledovek, které mi přišly v celku OK a řekl jsem si, že byla ho to jako vypadat dobře a dávat to šmrnc tomu kanálu. A já jsem to postupně vylepšoval, jo, ta vřízkot maska ještě a toto a toto. No a postupně jsem se snažil dopracovat kanál. Jo, snažil jsem se to hodně, protože já když teďka vlastně sjedu úplně dolů od začátečnických videí a podívám se na nějaké videa a to, tak ta kvalita tady, co byla tu, s tou kvalitou, která vlastně je tady, jako teďka aktuálně, to se nedá srovnat, ten posun tam jde vidět, ale já potřebuji se posunout ještě víc, prostě když prošlo ještě přeskočit a říct si, hele, já dokážu ale vymáčknout mnohem, mnohem víc. Takže mě jde teďka o to, aby u těchto playlistů teďka bylo tady k něm připsáno prostě k těm určitým, hele, konec. Jak můžete vidět, přibyl tady nedávno docela i nový playlist Frajeroviny. Další věc, kterou bych chtěl jednou za čas prostě vydat, je to něco na ten způsob, ale ne úplně, jak má Herdin to vole, tak já bych chtěl něco takového, že bych se trošičku vyjádřil, ale byla by to spíš taková parodie na ty zprávy.
Můžu to zrušit. Pokud byste nechtěli nic takového, tak mi to napište, já to normálně zruším, ten playlist, to video vrátím zpátky, kde bylo, a čau pipi. Live, to zůstane otevřené, protože občas prostě zapnu živé vysílání, chci si pokecat s váma, jo, chci si prostě nějakým způsobem promluvit, takže to live normálně zůstane. A pokud by se v budoucnu poštěstilo, že by byla i lepší internet, jo, lepší technika trošku, tak bychom přešli na platformu Twitch, kde bychom už byli aktivnější. Klipy ze CSGO už asi nebudou, takže to uzavřu asi už. Fried Music je celkem pěkná kategorie, protože to jsou vlastně moje vlastní songy, které jsem udělal, a budou přibývat další a přemýšlím, že se tady do tohle ponořím trochu víc a že těch songů bude trošičku asi i více. To znamená, že budou na různé tematiky a budu si prostě dělat songy. Baví mě to, neskutečně mě to baví a uvidíme, jak to půjde dál. Vzpomínky, k tomu se vyjadřovat nebudeme. Nejlepší bude, když už tady žádné nepřijdou, ale sami víme, jak to chodí. Hodnotím vaše kanály, aktivní série, která je nejúspěšnější na mém kanále. Teď bohužel dva díly nevyšly, takže vám za to dám určitě náhradu teďka v květnu, pokud všechno půjde podle plánu. Nemusíte se bát, já jsem na vás nezapomněl, jen prosím mi teďka aktuální situace nedovolila točit díly, takže se omlouvám. Among Us asi nebudeme zmiňovat, je uzavřená serka. CMM, to je otevřená serka, dokud budou vycházet songy od jiných youtuberů, bude to tady. Fradit, opět chci ho otevřít, byly to super videa. Bavila mě, takže tohle znova otevřeme, jenom potřebuju prostě vaše příspěvky. Pokud by se to rozjelo, že byste tam těch příspěvků fakt měli hodně a byli byste tak hodní, že byste těch příspěvků dělali opravdu hodně, tak vám tam udělám přímo kategorie, že funny, scary, jo, nějaké memes a podobně, a budeme si na to reagovat. Sranda musí být je speciální kategorie, kde vlastně chodí videa typu na to pobavení, takové ty parodie a toto. Asi to nechám otevřené, protože tyhle ty videa vychází jenom někdy, takže nechám to tam. Frajerovi reakce, jak vidíte, tam je asi nejvíc těch videí, protože můj kanál je založený hlavně na reakcích, takže frajerovi reakce určitě zůstanou, protože reagovat určitě budeme. To asi zůstává. No a pak jsou frajerovi příběhy, což jsou vlastně jak kdyby videa s mojí tematikou, co já si myslím, třeba nějaké vyjádření a podobně. Já si myslím, že tahle série by mohla normálně zůstat. Já potřebuji ty playlisty právě už pouzavírat některé a některým se pak naopak věnovat mnohem více. Takže to asi takhle krátce k tomu. Takže jo, dámy a pánové, já doufám, že jsem vám teďka osvětlil, jak to s tím kanálem vlastně je, jak by to mělo fungovat, jestli bych skončil nebo podobně. Ty otázky tady zodpovězené samozřejmě byly. No a teď je jenom na vás, jak vy, jakožto fanoušci, se k tomu postavíte, co mi poradíte dole v komentářích. Ještě jednou prosím, napište něco. No a já se budu chovat tak, jak doteď, že prostě normálně budou vycházet videa, samozřejmě. Kdo mě sleduje na Instagramu, případně na TikToku, tak ví, co se děje, já to tam informuju de facto pořád. Takže pokud mě nesledujete, napravte to a budete vědět tím pádem i více ze zákulisí. Každopádně tohle je dnes ode mě všechno, já se s vámi v tuto chvíli loučím. Mějte se a hlavně ve zdraví. Čus. Jo, a samozřejmě přeji příjemné Velikonoce.